Vážené dámy, vážení pánové, hezké dopoledne. Vítejte na tiskové konferenci strany práva, respekt, odbornost. Tématem dnešní tiskové konference je vypsání referenda o přijetí společné měny a hlavně, jaké kroky strana pro k vyhlášení tohoto referenda podnikne. Tímto mi dovolte prosím představit zástupce strany pro, těmi jsou předseda Jindřich Reichl, dále první místopředseda odpovědný za zahraniční politiku Petr Vacek a místopředseda Marek Zeman. Poprosím našeho předsedu Jindřicha Reichla o úvodní slovo. Tak krásné dopoledne, dámy a pánové a všichni sledující, kteří se na nás díváte na jakémkoliv kanálu. Já tady držím v ruce petici, kterou dneškem vyhlašujeme a která bude dostupná jak online, tak samozřejmě i fyzicky na jednotlivých místech, které budeme zřizovat v průběhu měsíce ledna, ale budeme mít všechny hotové v podstatě na konci měsíce ledna. Tedy mělo by to být možno podepsat tuto petici ve většině měst nad 10 000 obyvatel v České republice. Důvod, proč tuto petici vyhlašujeme, je fakt, že tato vláda se snaží proti vůli naprosté většiny občanů České republiky přijmout měnu euro namísto české koruny, což považujeme za zásadní ohrožení budoucího vývoje České republiky. Tato měna de facto není jenom aspektem ekonomickým, tak jak se o tom velmi často hovoří, ale také aspektem politickým. To znamená, že my přicházíme o určitou část své suverenity minimálně v tom, že nebudeme moci ovlivňovat svoji měnovou politiku. To, co chci říct, dámy a pánové, je to, že my jsme se inspirovali de facto ve Švédsku, protože Švédsko, stejně jako Česká republika, při vstupu do Evropské unie přijalo závazek přijmout euro jako svou měnu, vstoupit tedy do eurozóny. Nicméně v roce 2003 ve Švédsku uspořádali referendum a euro bylo odmítnuto zhruba 56% občanů Švédska. Od té doby má Švédsko trvalou výjimku z přijetí této měny a de facto je stále postaveno na švédské koruně, a Evropská unie se žádným způsobem vlastně nesnaží Švédsko do té eurozóny dostat, respektuje ten status quo, který byl dán právě tím referendem. Není ani tak podstatné, co si o euru myslíme my. My jsme vůči euru velmi skeptičtí a znovu říkám, podle mého názoru se jedná především o to, že Česká republika by byla přivázána ještě pevněji na ten bruselský řetěz. Jakákoliv snaha o naši suverenitu, o například vystoupení z Evropské unie v případě, že se proto naše občané rozhodnou, by byla tím de facto zamezena. Nebylo by možné vystoupit z Evropské unie, nebo by to bylo velmi, velmi složité. Je to měna, která způsobuje to, že v podstatě od jejího přijetí v roce 2002 drtivá většina těch silných ekonomik ještě více sílí, zatímco ty slabší ekonomiky, ty jižní ekonomiky stagnují. Co se týče HDP na jednu hlavu, tak v podstatě Itálie, Španělsko a další země stagnují, zatímco Německo a severské ekonomiky roste. Jde o to, že v podstatě Evropská unie se zavedením eura snaží vnutit svoji měnovou politiku pro Českou republiku, což de facto, jak říkal kdysi jeden moudrý muž, znamená to, jako kdybyste jeli autem a oni vám vzali převodovku a odvezli si ji do Bruselu. Vy můžete šlapat na plyn, vy můžete šlapat na brzdu, ale nezařadíte vyšší rychlostní stupeň, protože tu převodovku drží někdo jiný. Současně to dělá z České republiky ještě silnější ekonomickou kolonii a věřte mi, že ty nůžky, které už jsou tak rozevřeny mezi silou ekonomiky Německa a České republiky a především mezi mzdami a důchody v Německu a v České republice, by se ještě více rozevíraly. Ale znovu říkám, to je pohled strany pro, který není až zas tak klíčový. Klíčové je to, co si o své měně myslí a to, co chtějí ohledně své měny provést a realizovat občané České republiky. Zavedení nové měny nebo přijetí eura je samozřejmě zásadním krokem, který ovlivňuje budoucnost České republiky na mnoho a mnoho let dopředu. Jsem přesvědčen, že žádná vláda, jejíž funkční období činí 4 roky, nemůže učinit tento zásadní krok bez toho, aniž by se zeptala na názor svých občanů a aby od nich k tomuto kroku získala souhlas. Notabene to nemůže učinit ta vláda, která de facto za rok a půl bude končit
a která má v současné době důvěru necelých 20% občanů České republiky. Vždyť ta situace je naprosto absurdní. Přes 80% občanů nechce euro, přes 80% občanů nevěří této vládě a tato vláda chce přesto proti vůli svých občanů euro přijmout. My to považujeme za naprosto skandální, považujeme to za naprostou aroganci vůči názoru svých občanů, protože prostě v současné době si občané téhle republiky euro nepřejí. Tato země nepatří vládě Petra Fialy. Tato země patří občanům České republiky a tato vláda tady není od toho, aby si prosazovala svoji vůli, ale aby reprezentovala názor našich občanů. Právě proto jsme dali dohromady petici, která žádá vypsání speciálního zákona o referendu o přijetí či nepřijetí eura. Občané by se měli vyjádřit naprosto jednoduše na otázku, zdali chtějí nebo nechtějí euro. A bez tohoto souhlasu jsem přesvědčen, že prostě nemůže vláda dále pokračovat v krocích, které by vedly ke konečnému přijetí eura. Já si vám dovolím tu petici, tak jak jsme ji sformulovali, nyní přečíst, pak k tomu řeknu ještě pár slov. My, níže podepsaní občané České republiky, vedení obavou o národní suverenitu České republiky i její ekonomickou prosperitu a snahou naplnit ustanovení ústavy České republiky, že zdrojem veškeré moci je lid této země, se prostřednictvím této petice obracíme na parlament České republiky, aby v souladu s ústavou České republiky článkem 2 odstavec 2 přijal ústavní zákon o referendu o přijetí společné evropské měny euro, kterým umožní občanům naší země svobodně vyjádřit svoji vůli v této zásadní otázce, neboť se jedná o výraznou změnu v suverenitě našeho státu. Dále žádáme parlament, aby součástí zákona byla i povinnost vlády České republiky zajistit plný přístup k informacím potřebným pro toto rozhodnutí, a tedy rovné podmínky pro vedení informační kampaně ve prospěch obou možných odpovědí, stejný přístup do médií a stejný finanční příspěvek ze státního rozpočtu. Tuto petici dneškem vyhlašujeme a zpřístupníme ji online v nejbližší době a jak říkám, od začátku února budeme mít celou řadu petičních míst, které již v tuto chvíli dohadujeme a zajišťujeme, aby bylo možné ji podepsat i fyzicky, protože samozřejmě ty fyzické podpisy jsou naprosto zásadní k tomu, aby parlament musel tuto petici projednat. Jde nám o to a žádáme nejenom občany České republiky, ale ostatní politické subjekty, aby tuto petici podpořili, protože jsme přesvědčeni, že se jedná o natolik zásadní krok a natolik zásadní rozhodnutí pro budoucnost této země, že se k němu občané prostě musí vyjádřit. Stejně jako když jsme vstupovali do Evropské unie, bylo vypsáno referendum, jsme přesvědčeni, že se jedná o natolik zásadní zásah do suverenity České republiky, že prostě bez souhlasu občanů není možné tento krok realizovat. Dámy a pánové, já jsem bytostně přesvědčen o tom, že tahle země potřebuje daleko zásadnějším způsobem zvýšit respekt vůči tomu, co si přejí občané. My už se nemůžeme dále nacházet v situaci, kdy většina občanů si myslí, že se vlastně nemá možnost ani vyjádřit tomu, co se v této zemi děje. Je to stejné, jako kdybyste měli dům a správce toho domu, kterého byste jmenovali na 4 roky, by vám rozhodnul o tom, že ten dům zbourá, zrekonstruuje a tak dále a tak dále. A vůbec se vás neptal, jakým způsobem byste ten dům chtěli mít, v jaké podobě a jak byste v něm chtěli bydlet. Udělal by to prostě tak, jak by chtěl on, bez toho, aniž by respektoval vaši vůli. To je něco, co považujeme za neakceptovatelné a my žádáme, aby vláda České republiky skutečně nečinila další kroky, které vedou k přijetí eura bez toho, aniž by se k této otázce vyjádřili občané České republiky. Prozatím děkuji za pozornost. Pane předsedo, my moc děkujeme za úvodní slovo a nyní bych poprosila našeho prvního místopředsedu Petra Vacka. Dobrý den, dámy a pánové, já budu velmi stručný. Já bych poukázal na to, že naši občané v referendu, když vyslovovali souhlas či nesouhlas se vstupem do Evropské unie, tak tenkrát hlasovali o zcela jiné podobě této organizace, kdy z Evropské unie se stal byrokratický moloch, který nařizuje věci, které jsou proti zájmům členských států, osobuje si právo rozhodovat o věcech, aniž by dbal, aniž by jakkoliv přihlížel k jednotlivým členským státům a jejich zájmům. Přijetí eura, které na sílu tlačí tato vláda, je bytostně politickým rozhodnutím za situace, kdy se
z určitého elitního měnového klubu se stává dluhová aliance, kdyby Česká republika byla čím dál více zavázána ručit za dluhy ekonomicky upadlých států, kdybych to tak měl říci. Jinými slovy, v tuto chvíli je ne jenom poctivé, ale naprosto nezbytné zeptat se občanů České republiky, jestli do takovéhoto měnového klubu dlužníků chtějí vstoupit, a naše přesvědčení je, že nikoliv. Děkuji. Děkujeme i za vaše slovo. A nyní už je mezi náma předsedkyně kontrolní komise Ivana Turková, tak prosím. Dobrý den. Já bych chtěla v této souvislosti zmínit hlavně ekonomické aspekty, protože jsem ekonom a celoživotně se zabývám podnikovými a veřejnými financemi. Pan prezident vypustil ve svém novoročním projevu jakýsi taký z balónek a domnívám se, že bylo velké očekávání, co mi na to. Nechci teď vůbec polemizovat o tom, jestli to mělo zakrýt nějaké hlubší ekonomické problémy. Nicméně pan prezident není ekonom, stejně jako ve vládě nám chybí jakýkoliv fundovaný ekonomický zástupce, který by rozuměl měnové politice. Proto je velice tristní, že si něco takového dovolí bez zásadní odborné diskuze. Je to něco, co je pro mě naprosto za hranou, protože ztráta národní měny je významný zásah do naší státnosti a suverenity. Naše vláda momentálně propadají preference. Jsme toho svědky. To znamená, opozice je většinově zastoupená a není možné ztrátu vlastní měny, aby ji prosadilo 109 poslanců ve sněmovně. Není to prostě možné. Současná vláda se pere s mnoha problémy. Máme 2% strukturální deficit, což je 200 miliard. V tomto roce opět vláda, aniž bychom měli nějaké významné mimořádné výdaje, nebo by se markantně kompenzovali podnikatelům jejich ztrát jako v době covidu, přesto naplánuje schodek 250 milionů korun. Je to něco naprosto nepřijatelného. Tato vláda se 4 roky svého volebního období nedostane pod 250 miliard schodku státního rozpočtu, což já považuji za naprosté selhání rozpočtové politiky vlády. Tato země a hospodářská politika stojí na 2 pilířích. Ten jeden je právě rozpočtová fiskální politika. Tato vláda neplní svůj úkol. Druhým významným pilířem je měnová monetární politika, kterou uskutečňuje centrální banka. Já nevím, jestli je to nějaký špatný žert, ale k smíchu to opravdu není. Aby vláda neplnila svůj hlavní úkol a my jsme se dobrovolně vzdali monetární měnové politiky a pravomoci centrální banky, odevzdali do Frankfurtu, do Evropské centrální banky, mi opravdu nepřijde smysluplné, obzvláště v této době. Tato vláda díky své nekompetentnosti přivedla 1 milion lidí na pokraji chudoby. Další 2 miliony lidí se této hranici raketově blíží. Je to něco naprosto za hranou. Jsem ekonom a celoživotně se zabývám také sociální a daňovou politikou. A víc než kdokoliv jiný musím dbát na to, jak se mají občané v této zemi a jaká je prostě jejich životní úroveň. A ta úroveň českých občanů klesá nejrychleji v celé Evropě. Domnívám se, že máme spoustu jiných problémů k řešení, než to, abychom takto finančně náročnou transakci, jako je přechod na eur, zvládli. Není to v této ekonomické situaci možné a na tom si trvám. Já nedokážu striktně odhadnout, kolik by ty náklady činily. Ono to není pouze o výměně bankovek, ale změna měny sebou nese jednorázové, ale i trvalé náklady. To je ve stovkách miliard.
Ráda bych ještě zmínila, že přechod do takzvané eurozóny, to znamená prostřednictvím ERM 2, mně přijde, že politici to považují za něco naprosto automatického. Že prostě vstoupíme do ERM 2, pobudeme 2 roky a máme vyhráno. I viceguvernérka České národní banky řekla, že ten proces vstupu, kdy musíme testovat úroveň kurzu, včetně odchylek, jednat s centrální bankou, vyřešit technické a legislativní věci, je v řádech měsíců, dokonce i let. A jak už řekl náš předseda, toto není záležitost této vlády, ale bude se to týkat vlády následující. Tato koalice vyslala svými prostředníky jasný signál, že bude v následujícím období, pokud by se stalo, že bude dál vládnout v této zemi, tak přijetí eur bude prosazovat. A to je pro nás zcela nepřípustné. Jako ekonom říkám radikální a kategorické ne přijetí eura. Děkuji. Velice děkujeme i Ivaně Turkové a teď poprosím o komentář našeho místopředsedu Marka Zemana. Hezké dopoledne, dámy a pánové. Já bych se na tento problém podíval trošku z jiného úhlu pohledu. V roce 1993 po předchozích uskupeních vznikla Evropská unie. Následné kroky, prakticky všechny, mají jeden hlavní cíl. A to je vytvoření Evropské federace. Vytvoření Evropské federace s bruselským centrem, kdy my budeme jednou z periferních zemí. K tomu má přispět euro, které bude, nebo mohlo by být, zavedeno i u nás. Už teď máme problémy s některými zákony, které z bruselského centra přicházejí a povinně jsou implementovány do našeho právního řádu. Proč se vzdávat ještě dalšího střípku, nebo spíš chci říci velkého střepu suverenity, jako je česká koruna? Nechci rozebírat ekonomickou stránku věci. Tu nechám ekonomům, i když i já jsem přesvědčen o tom, že z tohoto pohledu přijetí eura dobře není. Ale chci poukázat na to, že přijetí eura pro Českou republiku znamená další významný krok k Evropské federaci, k tomu, že už nebudeme řídit sami sebe a staneme se pro Brusel jenom další závislou zemí, anebo prostě řekněme regionem. Takže i já prosím vás všechny, abyste podpořili tuto petici a aby jsme nedopustili společnými silami přijetí eura pro Českou republiku. Děkuju. Děkujeme i vám. A nyní je prostor pro otázky. Já si ještě dovolím k tomu dodat jednu věc na závěr. Víte, všechno, co tady bylo řečeno, je samozřejmě pravda. Já bych teď navázal na Marka Zemana, protože on má obrovskou pravdu v tom, že de facto je zde snaha o to centralizovat moc do Bruselu a neustálým způsobem snižovat pravomoce a kompetence národních států. Tenhle fenomén vidíme de facto na každém kroku. Vidíme, že je tady snaha o zrušení práva veta. Vidíme, že je tady snaha o zavedení takzvané povinné solidarity v rámci migrace, tak abychom se vzdali části azylového práva. A vlastně přenesení našich kompetencí v oblasti obrany, v oblasti zahraniční politiky, v oblasti měnové politiky na Brusel. A já znovu říkám, že Česká republika podle mého názoru by neměla akceptovat to, že je přesazována od volantu svého vlastního vozu na zadní sedadlo autobusu jménem Brusel. Protože v tu chvíli my už absolutně nebudeme ovládat to, kam ten autobus jede a budeme pouze pasažéři na nějaké trase, která vede neznámo kam. Víte, a já vždycky se snažím, tak, ať už v politice, v podnikání, v životě, myslet trochu více dopředu. Dnes už víme, že Evropská centrální banka připravuje zavedení digitálního eura, CBDC. Mnoho bankéřů a mnoho odborníků hovoří o tom, že v podstatě během několika let euro v papírové podobě už vůbec nebude existovat.
To znamená, že tím dalším návazným krokem nebude jenom přijetí té měny, ale bude samozřejmě přechod z oblasti cache, z oblasti hotovostních plateb na naprosto centralizovanou digitální měnu, kdy už stát uvidí do vaší peněženky každou jednu vteřinu a bude schopen kontrolovat vaše nákupy. A já nechci, aby ten stát měl možnost regulovat vaše chování, aby vám mohl přikázat, kolik benzínu týdně si koupíte, kolik hovězího masa si koupíte a tak dále a tak dále. To je prostě digitální koncentrák, ke kterému směřujeme a proti kterému budu vždycky bytostně vystupovat a bojovat ze všech svých sil. Zeptejme se, proč tak vehementně se snaží Brusel, Německo, Francie dotlačit ostatní státy k tomu, aby přijali měnu euro. Protože v tu chvíli nás na tom řetěze mají napevno. Celá řada věcí se dá revokovat, pokud by došlo ve volbách, a já věřím, že ve volbách dojde ke změně, tak celá řada věcí se dá změnit, zrušit, ale pokud přijmeme euro, tak se z tohoto řetězu bude už jenom velmi těžko utíkat. Dámy a pánové, já bych vás proto chtěl požádat, abyste podpořili tuto petici napříč společností, ať už jste voliči nebo nejste voliči pro. Tady tu petici mám. Hned za ní je petiční arch, který samozřejmě budete moci podepisovat, vyplňovat. My vám budeme sdělovat postupně otvírání jednotlivých petičních míst a vyvrcholení celé této petiční akce by mělo být na naší demonstraci tamhle kousek na Václavském náměstí 23. března tohoto roku, kdy už doufám budeme mít potřebný počet podpisů k tomu, abychom se snažili, nebo abychom předložili tuto petici poslanecké sněmovně, abychom žádali opravdu vytvoření zásadního tlaku na vládu, aby nečinila další kroky k přijetí eura bez souhlasu občanů České republiky. Je to jeden z nejzásadnějších úkolů, který před sebou máme a já vás upřímně žádám o to, abychom to nepodcenili. Prosím, pojďme do toho společně, pojďme udělat maximální snahu, vyvinout maximální snahu k tomu, aby tato vláda neudělala další nevratný krok, který Českou republiku připraví o část své suverenity a zase více ji přiblíží k té bruselské federaci. Velmi zásadně to odmítáme a budeme rádi, když nám v tomto úsilí podpoříte, protože tady opravdu nejde o to, co se stane v příštích měsících, ale co se stane v příštích letech a příštích desetiletích. A my se české koruny za žádnou cenu vzdát nechceme a věříme, že naprostá většina obyvatel České republiky to cítí úplně stejně. Děkuju za pozornost. A my děkujeme za závěrečné slovo předsedovi strany pro Jindřichovi Rejchlovi. Nyní je prostor pro novinářské otázky. Máme nějaké? Ano. Petr Kojzar, iPortal 24.cz. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat na dvě otázky, možná trošku nesouvisející s tou peticí o euru. Nicméně pan předseda tady naznačoval, že 23.3. se uskuteční na Václavském náměstí další demonstrace, čili chtěl bych se zeptat, čím bude jiná, čím bude nová, jestli něco nového mají občané očekávat. A druhá věc je, s eurem souvisí hodně volby do Evropského parlamentu. Jak významné jsou pro stranu pro a jestli už, zatímco ostatní subjekty už mají lídry a druhého, třetího, já nevím koho, tak jestli už strana pro v tomto směru také pokročila. Děkuji. Děkuji za otázku. A víte, já když vidím, co se děje v současné době v Německu, kde se připojují k tomu obrovskému protestu masivně lidé z mnoha dalších států, vidíme, že nově se připojili Poláci, ale jsou to Maďaři, Rumuni, Holanďané a další státy, tak si říkám, jak je možné, že Česká republika stále ještě spí. Samozřejmě částečně je to dáno tím, že média de facto o této záležitosti vůbec neinformují. Tady se bouří celá Evropa a my neustále posloucháme naprosto nepodstatné zprávy, které absolutně neřeší podstatu dané věci. A já pevně doufám a přeji si to, aby se Česká republika probudila a aby se připojila k tomuto protestu a budu k tomu vyzývat ještě dneska ve svém živém vysílání na Facebooku zemědělce a dopravce, aby se rovněž připojili k tomu německému protestu. A my v danou chvíli bychom napnuli naše síly k tomu, abychom tu demonstraci uspořádali ještě dříve. Protože prostě jsem přesvědčen, že v současné době dochází opravdu k velmi turbulentním změnám v rámci Evropské unie. Podle mého názoru je to začátek konce falešné lži jménem Green Deal. A Česká republika nesmí zůstat stranou a já pevně věřím, že ani nezůstane. To znamená, ta demonstrace je naplánovaná na 23. března, protože si ji tak přáli občané, kteří hlasovali v anketě.
Nechali jsme hlasovat občany i o tom, koho si přejí, aby vystoupil. Opravdu tato demonstrace by měla být uspořádána nikoliv podle nás, nýbrž podle lidí v této zemi. Jsem přesvědčen, že ta masivní účast by měla zásadním způsobem přispět k tomu, aby konečně jsme dosáhli demise té vlády. Padla vláda ve Francii. Padla přesto, že má důvěru 1/3 občanů, u nás to není ani 1/5. Padla proto, že řekla, že věk odchodu do důchodu se zvýší na 64 let. Tady nám pan Jurečka říká 67 let a ještě dále. Tak kdy už se pro Boha probudíme, kdy už si občané téhle země řeknou, že toho mají dost, přestanou se jenom nadávat na tu vládu, zvednou se a půjdou něco dělat. Já jsem přesvědčen, že tahle doba nastala. Že v tuhle chvíli už lidé si musí uvědomit, že pokud chtějí v této zemi skutečně dosáhnout změny, tak proto musí něco udělat sami. Žádný Reichl to za ně nezařídí. Ani nikdo jiný. Nikdo tady není za spasitele. Oni sami si o to musí říct a to Německo nám dává naprosto úžasný příklad. Pojďme prosím už se zvednout, pojďme prosím zahodit tu českou pasivitu, ten český skepticismus, že se stejně nic nestane, že stejně ničeho nedosáhneme a tak dále a tak dále. Podívejte se, jak celá Evropa do toho jde, jak se celá Evropa bouří, prosím přidejme se. Já jsem znovu říkám připraven udělat tu demonstraci ještě dříve, napnout tomu maximálně všechny síly. Pokud se tady zvednou zemědělci, pokud se zvednou odbory, pokud se zvednou dopravci a tak dále a tak dále. My nejsme schopni jim to přikázat. My o to žádáme. My o to upřímně žádáme, protože jsme bytostně přesvědčeni, že tahle země si další 2 roky devastace ze strany vlády Petra Fialy prostě a jednoduše nemůže dovolit. Co se týče evropských voleb, ty evropské volby nejsou ani tak důležité, nebo jsou důležité samozřejmě pro naši stranu, ale nechci to žádným způsobem snižovat. My zcela jistě se na ně velmi usilovně připravujeme a stále jednáme ještě s dalšími subjekty, protože jsme přesvědčeni, že je to naší povinností ve vztahu vůči občanům České republiky, abychom připravili co nejsilnější kandidátku národně konzervativních sil, která v podstatě bude reflektovat tu snahu a myslím si i tu atmosféru v České republice, která je jednoznačně antiglobalistická, která jednoznačně v současné době jde proti vládě neziskových organizací v České republice, která jde jednoznačně proti té centralizaci a federalizaci Evropy. Ale právě z tohoto důvodu jsou nesmírně důležité ty evropské volby, které se budou konat 8. a 9. června. Protože v celé Evropě sílí národně konzervativní síly. Fidesz, Smer, AFD, Le Penovci ve Francii a mohl bych pokračovat. A pokud tyto národně konzervativní síly získají většinu, tak mohou zvolit Evropskou komisi, ve které už nebude sedět paní von der Leyenová a zelený pan Timmermans a všichni tito šílenci, kteří vedou Evropu k záhubě. Já jsem sledoval debatu prezidentských kandidátů republikánské strany ve Spojených státech amerických. Všichni unisono říkali, Evropa páchá sebevraždu svojí migrační politikou a všemi dalšími Green Deally a všemi těmito nesmysly, které tady jsou. Včera jsme slyšeli, evropská komisařka řekla, nebudeme omezovat migraci, chci o 1 milion migrantů více. O 1 milion migrantů ročně více. Kam pro Boha směřujeme? To nevidíme, že se Evropa rozeběhla proti betonové zdi a ještě zrychluje svoje tempo. Z tohoto důvodu jsou ty evropské volby tak nesmírně důležité a já pevně doufám, že občané je nepocení a neodjedou na chatu, protože prostě pak budou zase 4 nebo 5 let nadávat v tomto případě, že je něco špatně. My skutečně potřebujeme, aby v České republice získali převahu národně konzervativní síly, které nebudou podléhat bruselskému tlaku, které nebudou poslušnými pudlíky Německa a západních států, ale budou důsledně hájit národní zájmy České republiky. Z tohoto důvodu žádám právě občany České republiky, aby skutečně si uvědomili, že je to jejich zodpovědnost za to, co se v téhle zemi děje. My jim můžeme ukázat směr, ale oni rozhodují, kterou cestou se vydáme. A pokud budou jenom pasivně sledovat to, co se v této zemi děje a budou propadat to je skepsi tomu, že v podstatě nemohou nic změnit, tak prostě tenhle stát půjde dále dolů vodou. Slovensko nám ukázalo příklad. Pojďme k volbám, zvolme si stranu, která reprezentuje naše národní zájmy a nikoli v stranu, která je jenom prodlouženou rukou Bruselu a nadnárodní korporací. Tolik za mě. Děkujeme. Ještě nějaké dotazy z řad novinářů?
Máme tady ale ještě dotaz od veřejnosti. Anglie opustila EU. Francie s Německem jsou ekonomickou oporou všech států eurozóny. Budou schopni tuto pozici udržet, když vidíme, co se nyní ve Francii, obzvláště v Německu, děje? Prosím Ivonu Turkovou o odpověď. Tak já děkuji asi za tuhle otázku, protože já to vemu trošku z takového širšího pohledu. Trošku poličtím i to, co jsem řekla předtím, protože přijetí eur je zásadní ze dvou hledisek. To první je to, že už tak drahé vysoké ceny, které musí český občan ochotně přijímat, by se přijetím eur dozajista ještě zvýšily. To, že máme inflaci kumulovanou 30%, opravdu není vinou centrální banky anebo koruny. Je to opravdu vinou toho, že vláda konala špatně a nekonala včas. A takže to je jedna věc a ono taky se velice posměšně říkalo všem zemím, které přistoupily do eurozóny, když přijímali euro, tak říkali ne euro, ale tojro, jakože drahý. A ta druhá zásadní věc je, že my budeme muset ručit za 100 miliardové dluhy celé eurozóny. Eurozóna je zadlužená 91% HDP. Naše ekonomika je momentálně na 44%. Pro srovnání předchozí vláda Andreje Babiše byla na 28%. Ale co je zásadní? My máme takzvanou dluhovou brzdu, která je na 55%. Země eurozóny mají dvojnásobek, ano, 91% dluhu a žádnou brzdu nemají. To znamená, my automaticky se musíme stát součástí takzvaného eurovalu a ručit za všechny dluhy států eurozóny. A nyní k tomu Německu. Naše ekonomika je exportně silně vázaná na Německo. 85% vyvážíme do EU a z toho většina do Německa. Pokud nebude silná německá ekonomika, nebude silná ani ta česká. Jsme svědky toho, že se Německo strukturálně a ekonomicky propadá. Samozřejmě občanům se to nelíbí a proto tam takovýmhle způsobem masivně protestují. Už dnes není Německo schopné konkurovat výrobě čínských firem. To znamená, ztrácí svou konkurenceschopnost díky tomu, že se zbavilo levných ruských surovin, ropy, plynu, hliníku, oceli a tak dále. A není schopné konkurovat dále díky zelenému šílenství, které prostě prostřednictvím emisních povolenek, karbonové daně, emise CO2 a tak dále, likviduje a opravdu řeže si pod sebou větev, na které plnou vahou stojí. Německý gigant BASF bude přesouvat výrobu paradoxně do Číny, USA a Jižní Koreje. 30% průmyslu Německa se chystá odejít. My jsme s Německem spjati takřka pupeční šňůrou. Co to bude znamenat pro českou ekonomiku, raději nechci domyslet. To znamená, je tady obrovský prostor, abychom konečně začali dělat suverénní zahraniční politiku a nebyli závislí pouze na jedné zemi. Děkuju. Poslední větu. Samozřejmě v tuhletu chvíli vidíme, že ta ekonomika se právě pod vlivem zejména toho Green Dealu opravdu hroutí. Zase znovu připomenu jednu větu, která je podle mého názoru památná, že Green Deal jsou pouta na rukou evropské ekonomiky. Přesně tak tomu je. Ten Green Deal nám spoutal ruce a v podstatě díky tomu se Evropská unie a všechny státy Evropy propadají v rámci své ekonomiky ve srovnání s ostatním světem. Dámy a pánové, závěrečné slovo. Podívejte se, co se v téhle zemi děje. Vláda, které nevěří už ani dva lidé z deseti, tak nám tady chce zavést povinnou solidaritu v rámci migrace, kterou nechce drtivá většina občanů České republiky.
Chce nám tady zavést euro, které nechce drtivá většina občanů České republiky. Chce nám přijmout Istanbulskou úmluvu, pandemický pakt, WHO a mohl bych pokračovat. Tato vláda nám ukradla tuhle zemi a dělá si s ní, co chce, tak jako absolutistická vrchnost. Pokud jste zvolení, nemáte 4 roky na to, abyste mohli splundrovat tu zem a dělat si tam, co chcete. Vy jste pouze reprezentanti vůle občanů České republiky a nemůžete činit něco, co je v naprostém rozporu s tím, co drtivá většina lidí v této zemi chce. Na to nemáte mandát. Ale oni to budou dělat a budou v tom pokračovat dál, protože je to vláda asociální, je to vláda cizácká, je to vláda zaprodaná. A pokud jim to dovolíme, tak oni nám tuhle zemi prostě z těch rukou definitivně seberou. A já vás, dámy a pánové, žádám nejenom o podpoření této petice, ale o to, abyste skutečně se zvedli a začali se bouřit. Bouří se celá Evropa. Pojďme se k tomu přidat, protože oni se mají lépe než my. Německo, Polsko, Francie, všichni se tam mají lépe než my. My jsme ve sklepě, co se týče ekonomického vývoje v Evropě v současné době. A přesto tady sedíme a necháme nám, aby nám Česká televize, aby nám Seznam neustále diktovali to, že na předměstí Moskvy vypadla voda. Pro Boha, pojďme si naši zemi vzít zpět, ale pojďme to udělat společně. Nikdo jiný za nás to neudělá. Děkuji vám za pozornost. To byl poslední komentář z úst předsedy strany Pro Jindřicha Reichla. Tímto dnešní tisková konference strany Právo, Respekt, Odbornost končí. My vám moc děkujeme za váš čas, za pozornost a přejeme krásný den.